je to super zatím, tak máme nějakých 14 dní cca a zatím vyšlo počasí především a myslím si, že tak nějak se jede v rytmu, takže fajn, já jsem spokojen. Je tady spousta věcí, které já jsem nikdy nezažil a celý ten kolotoč toho filmu, to je prostě něco, co jsem si nedokázal ani představit, takže mě překvapuje vlastně úplně všechno, ale těžko říct si někdy hodně nebo někdy méně, je to každý den je jiný, protože se skáčeme z obrazu do obrazu, takže opravdu nenudíme se. Předtím, než jsem si přečetl scénář, tak jsem o Joskovi Smítkovi nevěděl, ale samozřejmě posléze jsem se začal zajímat o jeho příběhu a o příběhu dalších rolescích. Takže zaujal mě samozřejmě a byla to neuvěřitelná postava, která toho přečkala teda hodně a bohužel to dopadlo nakonec, jak to dopadlo. Ten osud je dost krutej, ale jeho cesta je prostě vidět. Hrozně si přeju, aby ten film prostě byl krásný, protože ten příběh si to zaslouží a ty lidi, kteří okolo toho pracují, si to zaslouží neméně.